Já jsem si řekl, že to uděláme trošku zajímavějším způsobem a že vám dám přístup na svět, na kterým budu hrát já, ať můžeme hrát spolu a chillovat a kecat. Předevčírem jsem dával příspěvek na YouTube, že jestli by vás bavilo, nebo jestli by se vám líbilo prostě si zahrát takhle Minecraft a že bych toho zapl na Aternosu a strašně moc lidí už mě psal, že Aternos to neutáhne. A mám tam jakoby v tom Aternosu nastavených 30 míst, aby jsme to nějak jako nezrušili hnedka. Takže uvidíme, jako nepočítám s tím, že se připojí všichni, co jsou tady. Když tak to můžu navýšit, ale uvidíme podle toho, co to zvládne a musíme se podívat na to, jaké jsou naše standardy a co jako, jaké jsou naše limity, takto. Mimochodem, já jsem si trošku hrál se Stream Deckem a mám ho po dlouhé době zapojený. Řekl jsem si, že se pokusím trošku jakože víc vylepšit svoje streamy a využít ty svý animované postavičky, co tady mám, která není animovaná. Ale může být, když já budu chtít. Teda nebude vyloženě animovaná, ale můžu Matano je na obrazovce donutit, aby se koukal na Minecraft. Můžu ho donutit, aby se tomu divil a aby byl naštvaný kvůli něčemu. Takže i přesto, že nebudu mít webkameru, tak nějakým způsobem můžete vidět moje reakce. Jo, já ho musím zapnout, ten server. Já jsem tam dokonce dal vlastní resource pack do toho, tím pádem teoreticky by to tak mělo fungovat. Jakmile vy se napojíte, tak by vám to mělo jako vždycky na serveru ukázat, že hele, tento server má vlastní balíček zdrojů, má vlastní resource pack a chcete ho aplikovat a když dáte ano, tak tam budeme mít vlastní obrazy a prostě survival budeme hrát, hele. Budeme se snažit společně přežívat a hudbo stichni, postavíme si vlastní vesničku, tak už to bude. Ale myslím, že nebudou vidět skiny, protože jak jsem zapl, že to bude Vares, tak nebudou vidět skiny. No, jdeme do hry, boys. Tak, to je Varezáku. Možná by se hodilo, kdybych zapl to Oregono, aby byly vidět ty skiny, ale zase by se asi nemohlo napojit tolik lidí. Takže verze je 1.18.2 a můžeme jít gamesit. Nejde mi to, oh. Asi máš buď špatnou verzi, a nebo nevím. OK. Já jsem málo jakoby aj streamoval ten Minecraft, já vím, že v roce 2018 jsem ho jakože streamoval na YouTube, ale jenom nějaký jako minihry a takhle, a protože já už minihry pořádně neumím, protože jsem fucking Minecraft boomer a jediný, který jsem kdy pořádně hrál v blízký době, tak byly autíčka na Hypixel, tak jsem si řekl, že dáme survival, protože to je prostě klasický Minecraft. Co říkáš na novou verzi, co vyjde? Velmi se těším. Já nevím, jestli jsem to už někde říkal, ale v poslední době se mně hrozně moc líbí, co Mojang dělají jakoby s Minecraftem a dávají do něj fakt jako hrozně superový věci. I přesto, že někdy jich tam přidají málo, někdy jich přidají víc, tak pořád jakoby přidávají něco, co prostě tu hru nějak neníčí a naopak jí dělá jenom mnohem a mnohem lepší. Takže třeba se hrozně těším právě na ty podzemní města, co teďka budou na Vorna, i když jako to bude prostě peklo, prozkoumávání těch jeskyní, ale zase to bude něco novýho. Dělejte jeskyní měst, to bychom klidně mohli, ale já radši stavím na povrchu. Počkat, máme ten resource pack? Teoreticky bychom ho mít měli. Takže když tak můžeme vytvořit obrazy. Musíme najít ovce, oh díky, musíme najít ovce, ten pro ovce. Nejlepší je si dát hudbu Kevina McLeoda. Mně přijde ta huda už hrozně jako ohraná, já právě jakoby pořád ji používám do videí, jo, tady už se staví barák. Neofland už se staví. Ale, jo, sice ji používám, ale přijde mi už hrozně ohraná a snažím se pokaždý najít něco novýho a něco, co není copyrightovaný. A tak teďka už jako používám třeba do videí soundtracky z her, protože ty, že jo, copyrightovaný většinou nebejvají, protože prostě, proč by byly, by bylo pěkně blbý. Takže třeba u toho ARG videa tam jsem hodně využil soundtracku Cry of Fear. A protože že jo, je to strašidelný ARGčka takhle, Cry of Fear je super hororovka s hodně atmosférickým soundtrackem. Hele, ty stromy asi takhle nevyrostou, bych řekl. Mimochodem, vždycky když budete chodit do jeskyní, já nevím jestli to děláte, jestli jste stejní magoři jako já, ale já si vždycky dávám torčku na pravou stěnu, abych věděl, že když se vracím, tak vždycky musím mít torčku po levý straně. Takže se jako nikdy nestratím. Nemáte někdo jídlo, celkem umírám. Ne, já sám nemám jídlo, no. Říkám, měli bychom jít hledat, anebo prostě pojďme teda tady dole, když už jsme. Tak si tady pojďme udělat farmu. Prostě jdeme nabrat trávu, nalijeme tam nějak vodu do té jeskyně. Potřebujeme ale železo, musí někdo udělat kýbl a donést semka vodu. A vypěstujeme tam pšenici na chleba a takovýhle věci. Já třeba vždycky, když hraju Minecraft, tak jako první, co udělám, je, že ne, že jako těžím a
scháním suroviny, ale vždycky prvně hledám místo, kde budu bydlet a postavím si barak a pak teprve jdu těžit. Takže já jsem takový jako perfekcionista, který spíš jako si staví a dělá si své věci, než abych to hnedka speedrunoval a sbíral surky. Tak teď. Ach jo, pacha, moje věci, tady jsou na stromě, to jsou moje věci, neber je, díky, ahoj. Tak, my jsme včera dělali na květině světě a teďka musím zapojit mozek, abych něco nevyspoileroval. A dělali jsme na 9. levelu a já jsem ho vydal jakoby beta testerům. Poslal do vývojářského chatu, ať si ho můžu jako vyzkoušet, zahrát a říct se tam špatně. A já jsem to jako udělal funny, protože když jsem to hrál, tak jakmile se ten 9. level dohraje, tak tam prostě vyskočil error a celá hra spadla a mně to přišlo hrozně funny. A tak já jsem to dal prostě těm beta testerům, ať si to zahrajou, že to jako bude vtipný. No a mně se to vymstilo tak, že doteďka, to je snad nejzabugovanější verze, kterou jsem jim kdy poslal. Doteďka mi tam Lakos prostě furt posílá na Discord, jsem si všiml, bugy. A reálně na to, jak jsem si říkal, že budu hrozně happy, až je uvidím trpět u toho, že až dohraju ten level, takže jim tam prostě vyskočí error a hra jim spadne, že to bude vtipný. Tak tady jako umírám teďka v depresích, že ta hra je vlastně 1000x zabugovanější, než jsem si původně myslel a že ji budu muset dneska ještě opravovat. Takže takový příběh toho, že jo, děláme hru a je to těžký a bolí mě to. Ale máte se na co těšit. Co bys si chtěl vidět ve fanmadeovém mostu, když tak to tam hodím? Co bych chtěl vidět ve fanmade mostu? Hej, to je actually dobrá otázka. Protože já jsem nad tím přemýšlel a kde bych někdy měl jakoby tu možnost, a teď jsem se ztratil, a ty schopnosti, tak bych hodně rád tu hru z remakeoval. A protože ona byla hodně odfláklá a já jsem se snažil, aby vyšla. Ježíš, tak Helmute, ne, to byl žlutý kód. Tady počkám, dokud se nevezmeš věci. Tak tohle bylo mega smutný. Protože ta hra byla hodně uspěchaná a já jsem ji vydal ve stejný den, jako vyšla první verze Květina světa, dema. A protože jsem to chtěl vydat na Halloween, jakože to bude prostě mega, že v jeden den vyjdou dvě hry. Ale musel jsem ji uspěchat, že jo, takže je to prostě blbost. A je tam toho, oh, díky moc, a je tam toho moc málo. A ta hra ve finále není podle mých představ, tak jak já bych chtěl. Kde tam to prostě mělo být o tom, že jo, že původní myšlenka, idea té hry byla, že vy máte hrát míru milovnou hru. A ta hra má být sama o sobě jako hratelná, dohratelná a zajímavá, ale můžete se dostat do části, kde je to prostě hororový, kdy se vám odemkne úplně nový svět možností a úplně nový příběh. Tím, že prostě tam přejdete ten most, že jo, v té hře, že se dostanete do toho světa na ten server prostě těch unesených lidí, těch, co tam, jo, proč tohle děláme, já nepřemýšlím. Díky za krumpáči, díky moc za věci, jo, to jsou moje věci, tak jo, díky moc. No a teďka tam máte jako chodit mezi nima, máte sledovat, jak jsou strápený tím, že prostě tam jakože jsou odpojený od těch svých těl a tyhle ty věci, co oni vám tam říkají a takhle. A že to má být hrozný horor, že máte sledovat, jak jsou vepsychovaný a snažíte se jim nějak pomoct, i přesto, jakože by to jako nemělo technicky za to jít, protože vy už nejste v té hře, kde můžete ovládat tu vaši hráčskou postavu, ale jste prostě mimo na nějakým tom, dejme tomu nějaký tý pasti těch lidí, kde jsou jakože uzavření ty jejich mysli a takhle. A měl to být v tom prostě hrozně hustý horor. A měla to být taková v podstatě creepypasta, já teď nevím, kam dáme tu vodu, já jsem vzal vodu, ať můžeme dělat farmu, tak dáme ji tady. A měla to prostě působit jako creepypasta, že se z obyčejný hry dostanete do prokletýho světa v podstatě. Takže pokud bych chtěl něco vidět v té tvý zremakeovaný verzi, ok, dobře, tak by to asi bylo to, aby si víc prohloubil charakter těch postav, který budou na té druhé straně mostu. A aby si víc, jakože když už bys jako fakt chtěl dát záležet, tak aby si víc
využil tu ideu, kterou jsem já tady měl a kterou jsem nedokázal jako udělat. Takže prostě vytvořit nějakou pěknou míru milovnou hru. Klidně by mohla být i barevná, nemusela by být černobílá, ale já jsem to chtěl mít prostě jednoduchý v tom stylu Pokémonu, aby to bylo jako takový ta stará grafika retro a prostě creepypasta horor. Tak aby tam byl ten kontrast mezi tím, že prostě hraješ obyčejnou zábavnou hru a najednou jsi v nějakým fakt jakože nepěkným prostředí a hororu, kde jsou prostě v podstatě mrtví lidi a ty se s nima teďka bavíš a aby tam bylo vidět třeba nějakých utrpení a jak jsou prostě špatní z toho, že jsou v tom jako světě a takovýhle věci a ty se jim prostě musíš za každou cenu snažit pomoct. A tak, já nevím, jak to teďka mám sformulovat, protože se tady snažím přijít na to, jak udělat farmu. A hraju do toho fucking Minecraft a snažím se číst chat, ale tak nějak jsem to chtěl. Takže jako, nebudu ti vyloženě říkat, co s tím máš dělat, protože je to tvůj projekt. Ale tohle je rozhodně něco, co já bych v tom rád viděl. Prostě, aby bylo vidět, že ty postavy tam mají nějaký svůj charakter, že se tam prostě dostali ne vlastní vůlí a tak. Že tam jsou unesení. Aby to byl takový pěkný příběh toho, že ty je tam jdeš zachránit. No. Ok, pokusím se zkusit něco vymyslet a dát jim nějaké emoce. Ok, jsem zvědavý. Já jsem zvědavý na všechny ty fanhry, co máte vymyšlený. No a tady bychom si mohli postavit nějakou vesnici v tomhle údolí. Tady by mohl být takový vchod jakoby do na naší nějakou radnici nebo tak něco. Tohle bychom mohli třeba prosklít ten jako vršek a nebo tady udělat schody nahoru. Takže já si když tak o to můžu postarat. Já jdu udělat vstupní bránu, takže jdu natěžit kamen na to, abych měl nějaký. Nevím kudy, tudy. Hodně se těším na Raťafáka 2, protože to je zase něco, že Raťafáka tam jsem měl jakoby stanovený prostě 3 dny výroby, že to budu dělat, nebo takhle, chtěl jsem 24 hodin, ale nějak jsem to jako pak prodloužil na ty 3 dny a prostě přesto nejel vlak, že jo. Takže tam to taky bylo hodně ořezaný, že to prostě nemohlo vypadat graficky dobře, že to muselo být udělaný narychlo a tak. A jakoby na jednu stranu poslední dobu mám takový, nejdu po nutkání, ale chuť, když tak se k vývoji té hry vrátit, nebo jakože udělat něco podobného. Ale na druhou stranu jakoby ne, protože mám prostě spoustu jiných projektů a dalo by mi to, jenom by mi to vzalo čas. Ale prostě vím, že teďka už jsem schopný udělat něco mnohem lepšího a většího. A co by vypadalo líp, mělo víc mechanik, protože konec konců Raťafák je extrémně nudná hra. A proto mě jakože, nebo celkově nás v Pure Visionu často bolí se koukat na to, že prostě to má větší pozornost než Kejtin svět. Ale na druhou stranu, jako samozřejmě to je plná hra, Kejtin svět ještě není plná hra, ale na druhou stranu Kejtin svět má něco, co Raťafák mít nikdy pořádně nebude. A to je prostě super komunita, protože už teďka má Kejtin svět neskutečně moc fanartů. No ale od toho jsem odběhl. Jde o to, že Raťafák byla hodně jednoduše udělaná hra a že jak jsem říkal, že teďka už bych ji udělal jinak a líp. A právě proto jsem zvědavý na to, co oni udělají s tím Raťafákem 2, protože oni na to mají času kolik chcou, že jo. A my taky, když děláme Kejtin svět, tak už na tom děláme prostě v podstatě skoro 3. rokem. A od té doby jsme se hodně naučili a tu hru pořád v průběhu toho, co na ní děláme, taky vylepšujeme. Třeba první levely vypadají teďka úplně jinak, než vypadaly v základu. A prostě jo, no, mají na to času dost a můžou vymyslet velké věci a můžou se odpíchnout od toho, co jsem já jako vymyslel jako základ a vytvořit něco mnohem většího. Ne, že bych od toho čekal nějakou jako obří úžasnou, či krásou věc. Ale prostě jsem zvědavý. Jo, pokračujte v tom, to je pěkný. Jo, vy už vypalujete. Ježišmarja, vy jak mě posloucháte na streamu, tak to je jako kdyby moje podvědomí dělalo věci za mě. Jsem moc rád, okej. Okay. Hráváš občas Minecraft s mody? Já hraju převážně Minecraft s mody, protože nechci říct, že Minecraft toho má málo co nabídnout, právě že... Jo, počkat, hele. Vy tady děláte zeď, tady bych tu zeď nedělal. Protože já chci, no vy to tady zaděláváte, já chci jakoby to navést semka, aby tady byla vstupní brána, i když, no mňoufe, čau. Že já bych chtěl, aby tady byla jako ta vstupní brána a tady to, tady byla jakoby cesta ven.
Počkat, říkal jsem něco o těch modech, jo, že často hraju Minecraft s modama, nebo když už tak hlavně s modama, a že jako mám svoje velký modpacky, kde mám prostě haldu toho. Protože, ne že by toho Minecraft měl málo co nabídnout, teďka už toho je tam hodně, od té doby se jako prostě ten nový Mojang se s tím vyhrává. Ale jo, prostě občas by tam se toho hodilo mnohem víc a když tam můžeš mít jako různý barevný rudy a takovýhle věci, tak proč ne, že jo? Jak jsi udělal tu funkci, když hráč přijde k tomu duchovi a pak zmizí, ponechá po sobě skóre? Jo, jo takhle, tam je totiž část, kde ty jakoby, já jsem to měl zamýšlený, takže jakoby ten duch jako příběhově ti má jako pomáhat, že ti tam jakoby dá ty peníze. Ale ono to funguje tak, že ty peníze tam jsou pořád a on jenom tam ten duch zmizí, jakmile ty k němu se přiblížíš. Že jenom ten duch je nad těma penězma. Ale jinak by se to dalo udělat tak, že pokud se hráč dotkne nějakýho objektu poblíž prostě toho ducha, nějakýho triggeru, tak ten duch zmizí, jakože se zničí, ale předtím než se zničí, vydržte, tak se na jeho souřadnicích vytvoří objekt. Yes, tak eight. Tak se na jeho souřadnicích vytvoří objekt těch peněz. Vidíte ty obrazy, ne? Jo, nice, paráda. Takže to, tak to se mi povedlo semkrát vlastní textury. Máme tady vlastní obrazy. Já jsem zapomněl, já mám u sebe tu vlnu. Tak, máme 7 obrazů. Tenhle zrovna nic. Jo, tady je raťafák. No tak, jo, tady je sluníčko. Tady je další květin svět. Tak tady asi už není nic víc. Chce to nějakou větší... Jak tady všichni stojí u toho? Počkej, chce to něco většího. Třeba tady. Nebo zase naopak menšího. Ke schodům si dáme. Tady je backrooms, tady asi nechceme. Raťafák. Když já tady to asi moc nemám, že? Tak tam dáme backrooms, ty jsem modeloval. Jsem házal na Instagram. Semka teda hodím toho raťafáka. Je fnafko tady, ježišmarja. Jo, počkat, vím co tady je. Ale budu potřebovat železa. Budu potřebovat, aby někdo vytvořil ten lavor, nebo jak se to jmenuje, cauldron. Prostě ten obří kýbl na vodu. Prodávám peníze, kupte si peníze a pak je prodejte za víc peněz. O můj bože. Co tady ještě za obrazy? Jo, tady je fanart Kejtina světa, ale ten je takový rozpixelovaný. Tady je další, ten je od mangový fofoly. Když tak vytvořte cooldron a já udělám něco počkej, potřebuji cooldron a ještě železný padací dveře. Tak. No jako ne. Šlo by to udělat líp. Tady jsou nějaký stánky, jakož co tady děláte, tady máte, tady je nějaký pokoj. Tady je mě ufu stánek, zbankrotováno, pěkně, pojďte všichni sem, tohle musí vít. Hej, proč to nejde? Oh, jo! Jo! Tada! To je on, tady stojí prostě se slepicema. To je on. No, takže tady ho máme, to je on, to je Jarda Popelnice. Jo, tady už je barák nějaký. Potraviny u Freddyho. Dočasně mimo provoz. Jo, tady děláte cestičky. Ježíš, to bude vypadat mega dobře třeba. Tak tady bychom mohli dát jako nějakou chodbu těch obrazů. Že byste mi třeba posílali a i co bych jako semka mohl dávat za obrazy a já bych to tam natexturoval. Takže já tyhle obrazy přenesu do té chodby u vchodu. Jo, tady ten nejede z nějakého důvodu. Zase on. Jo, tady je horor. Tamhle jsou slepice, OK. Udělej kvarcovou zeď, udělej muzeum, bude to vypadat dobře. Hej, to bychom mohli tady, nebo ne z kvarcu, ale z tohohle dioritu tady udělat zdi. A dáme aspoň to spodní, jakože je to spodní patro. Ať to tady jako nějak vypadá. Ten modrý trůhelník. A jo, ježíš, to je z Mitchellovy, to je rodina na baterky. Jo, teďka jsem to podělal tady. To jsem, vymodeloval, vyrenderoval v cinemě. Tady je ventka, tam se dá ventnout. Kejtin svět, jo takhle, tady dáváte i nápisy. Centrum. Tak to je vál. Co je tady? Tady staví slonice, ok. Je příště na ten server plugin, že můžeš vidět skiny z Vares. To bych mohl, no. Tak když mi pak někdo řekne, jak se to dělá, nebo si to vygooglím, tak to udělám. Protože to by se hodně hodilo, no. Ukaž tu fontánu, tady to vypadá pěkně. Nevím, kdo to postavil, ale nice. A tady je i hromosvod prostě. Oh, co?
Jo, my máme horní pa... What? To vypadá mega třeba. Jo, díky za jídlo. Já jsem byl celou dobu zalzlý v té jeskyni a tohle jsem neviděl. Jo, tamhle je spawn, no. Tam asi někdo postavil věž, aby jsme věděli. Tady je hodně toho kelpu. Co dě... Děláš si srandu? Proč zabíjíš želvy? Jak to vysvětlíš, ale ryby jdem zabíjet ryby. Jak se teď obhájíš, Jakubko? Viděli jsme tě zabít želvu. Co se to tady sakra děje? Neutopí se v tom? Máte v něm vodu? Ježišmarja. Jakubko, želvy nedávají pancíře. Želvy nemůžeš zabít, aby si z nich dostal jejich tu... jejich, jak se tomu říká? Ulitu. Ne ulitu. musíš je rozmnožit a ta želva malá, když se vylíhne, tak musíš potom počkat ještě až vyroste, protože ona jakmile vyroste, tak jakoby z ní spadne ta malá, ten pancíř, jak říkáš. A z nich si potom teprve můžeš dělat helmy. Mě baví prostě jenom tady chodit a sledovat, co se tady děje, že jo? Protože ten server už se prostě vyvíjí sám, ty lidi už tady žijou. OK, takže my jsme chtěli udělat pole venku, že? Děláme někde, kde bude hodně místa. Udělal bych to tady na kopečku, takhle hnedka. Když tady už někdo staví něco. Jo, tady, OK, tak tady by to mohlo být, když skopu tenhle kopec. Tady to na té rovince uděláme pole. S tím, že semka budeme muset nanosit vodu. Takže bych vždycky udělal takhle každý třetí blok. Raz, dva, tři. Tady bude voda. No a nebo tam prostě nějak naházíte vodu do toho, aby se neřeklo. Hlavně, aby to hnedka nechcíplo. Chtělo by to najít pak i nějaký jakože ty mrkve, no, a brambory. Ale nenašel jsem vesnici, takže asi smůla. Asi budeme muset pohledat ještě časem. Hele, počkat, to, ne, to nemusíte dělat takhle, hele, počkat, já to zadělám. To nemusíte dělat proudem, protože ono stačí vždycky jeden blok, že jo. No, ono stačí jeden blok a z toho jednoho bloku se jako zavlaží celkem velká plocha. A aspoň čím míň vody tady bude, tím víc plochy budeme mít pro sázení, že jo. Takže jako sem tam prostě hodit jeden blok vody, ale nemusí to být jako celá řada. Moment, proč jste zablokovali tu vodu, kde? Nebo ona je pod tím? Oh, to je chytrý. Dobře. Ježíš Maria. Dobře, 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 tak to je nice. Moment, počkat, cože? Jo, takhle vy. A jo, tak to se omlouvám, já jsem vám to zkazil. Tak to tam můžete vrátit. To je chytrý, to mě třeba nikdy nenapadlo takhle dělat. Tady staví slunice, slunicová sesterská lokace, zatím mimo provoz. Taky všechno je tady mimo provoz. OK, reklamu mi tady dělají, tady je nějaký pěkný stánek. Zavřeno navždy. Tak nic. Nechcem flexit, ale Raťafáka jsem dal na první pokus, no to jako hodně lidí. Protože Raťafák je hodně jednoduchá hra. Tak ten strom uprostřed cesty je hodně praktický. Tak tady je... tady jsem ještě nebyl dneska. Ono to tady má víc pater. Obchod z druhé ruky. Nekrást, prosím. Prodavač pravděpodobně umře hlady. Ahoj. 64, jakože kopr, jakože se tady platí koprem, jo? V tom je kopr, v tom je nebo kamen a musím platit ironem. No, tak iron taky nemám, tak já bych když tak tady pak pracoval s tebou, protože bych potřeboval vydělávat iron. Nové jeskyně. Jo, takhle, vy jste tady vyrobili nový jeskyně ještě k tomu. Jo, to vede až na to, na bedrock, tak tam nejdu. Máš jí na křivo tu bránu, posunu o tři bloky, co? Ta brána si nikdo nestěžoval, počkej se jdu podívat. Já jsem blbej, ale až takhle. A jo, já jsem fakt idiot. Jo, tak to můžete pak upravit nahoře, nebo já to pak upravím, to je jedno. O, na to jsem nemyslel, tohle už je třetí den, co nikdo nespal. To je mega, jak prostě z takový džuzny vzniklo tohle. Tady je nahoře fontána, tady je fantom. Zase klej. Aino's Highway společnost, udělávám cesty a dálnice, budeme rádi za podporu. Tak pokud vybudeme nějaký další město, tak můžeme tam navést i dálnice. Server se lagnul. Ty vole, oni všichni umřeli. To je creepy. Yes, server spadl. Ale to je jedno, hele, já už jsem to stejně chtěl ukončit, takže už se tam asi jakoby nenapojím. Tohle mě hodně bavilo a rád bych z toho udělal, jakoby se střídal třeba záznam, nějaký jako zajímavosti nebo tak, co jsme tam dělali a
co jsme povídali. A ještě nemám ani sestříhaný záznam ze Security Breach, který jsme teda nedohráli, který mimochodem asi ani dohrávat nebudu, protože se mi vymazali savey, to jsem už dával do komunity. Bude ještě pokračování ARG, hele, vyloženě pokračování ARG asi nebude, mám teďka rozdělaný jako dvě menší video eseje, nebo jednu menší a jednu větší. A jedna je o hře, druhá je o filmu. Ta o té hře, to vám řeknu, to je prostě FNAF Security Breach a mám tam toho jako hodně co říct. A řekl jsem si, že dneska ještě bych na tom mohl pracovat, takže buď budu dělat na tom, nebo na květině světě, nebo stříhat záznamy, nevím, a ještě musím dělat školu, takže jedno z toho. Ale jako bude to trvat ještě, no, než to dodělám, protože, jak jsem řekl, mám toho tam hodně co říct, scénář je zatraceně dlouhej. A nedivil bych se ani, kdyby to trvalo půl hodiny, možná díl, to video. Reddit bych prostě poslal už k ledu. Já vždycky říkám, že příště bude. A není. Okej, no nic. Já se s vámi loučím, jsem rád, že jste přišli a že jsme si zahráli.